převládají pocity zklamání nebo i spíš už naštvání z toho finálního výsledku? Tak určitě obojí. Naštvání, zklamání. Bohužel myslím, že jsme to měli v našich rukách, ten zápas. No, ty neproměněné šance rozhodly o celém zápasu. Na začátku první třetiny nám byla energie možná aktivnější. Chyběl nám třeba pohyb víc? No, tak to první třetinu jsme se tak, dá se říct, rozkoukávali, ale nějak tak jsme to odehráli a ty zbylí dvě si myslím, že jsme dominovali. Škoda, že tam nepadlo víc gólů. Právě ve druhé třetině se hra změnila, začali jsme být aktivnější, začali jsme i víc střeleckých pokusů. Dokážeš popsat, co se změnilo? To asi nedokážu říct, nevím, jestli to prostě asi přišlo samo, že jsme si něco řekli po první třetině v kabině a všichni to dodržovali a potom se to ukázalo v té druhé třetině. Ve druhé třetině byla pro tebe i možná trošku kuriozní situace, kdy jsi nejdřív střelil gól, který byl ale zpětně uznaný Strnimu. Viděl jsi to, nebo Strny se o to přihlásil? Popravdě jsem to neviděl, nějak jsem to ani neskoumal. Byl jsem rád za to, že jsem dal ten gól, že byl vyrovnávací vlastně. A nějak mi to je jedno, prostě kdybychom získali ty tři body, tak by byl rád, ale bohužel nestalo se tak. Ve třetí třetině jsme se i dostali do vedení, nicméně soupeř ještě v závěru stačil vyrovnat, tam to bylo na psychiku asi náročný. Tak určitě vždycky každý gól, co dostaneme, tak to trošku sníží tu psychiku, ale myslím, že jsme to nevzdali, makali jsme furt dál, jenom prostě chyba v těch zakončení. Branku jsme dostali při oslabení 3-5, kdy ale krátce předtím jsme hráli naopak přesilovku 5-3. To trošku paradoxní. To je hodně paradoxní, to popravdě jsem ještě asi neviděl, ale bohužel vám neřeknu k tomu víc, kde je chyba. Na závěr prohráli jsme po nájezdech relativně dvakrát za sebou v blízké době. Je to něco, co třeba i trénovat víc? No, tak vím, že nájezdy jsme trénovali, dva tréninky, myslím, že zpátky, nebo nějak tak, ale to je prostě vabank, no, to je těžký.